Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. G-Shocky vám asi nemusím představovat. Prakticky nezničitelné hodinky, které jsou na trhu už skoro 40 let. No ale za těch 40 let vznikly už desítky různých modelů v nespočtu barevných provedeních. No a tak jsme se rozhodli vybrat 6 těch nejlepších G-Shocků, které si aktuálně můžete pořídit. Tak jdem na to. No a bez zbytečných úvodů a dlouhého okecávání pojďme rovnou na číslo 1. A na první příčce jsou podle mě GA 2000 stovky. Možná vás udivuje, že tady nejsou stálice jako GA stovky nebo obří GA 700. Nicméně GA 2000 stovky jsou natolik mimořádné, že si podle mě první příčku zaslouží. Od uvedení v roce 2019 se okamžitě staly hitem. Aktuálně jsou to dokonce nejprodávanější G-Shocky v Evropě a samotné Casio je po 2 letech na trhu zařadilo mezi svá mistrovská díla. Které jsou ty další, se ostatně můžete dočíst v našem magazínu, odkaz vám nechám dole v popisku. No a poptávka na GA 2000 stovky zaskočila i samotné Casio, protože v minulosti měli dokonce problém uspokojit celosvětovou poptávku a Casio muselo kvůli nim razantně navýšit výrobní kapacity. Každopádně GA 2000 stovky jsou unikátní nejen v prodejích, ale taky designem, díky kterému si získali přezdívku Casio Oak, podle Royal Oaku od APčka. A ještě něco je na nich výjimečné, a sice, že nejsou obří. Naopak jde o nejtenčí G-Shocky v aktuální nabídce, čímž se vyřešil i dlouholetý boj s dlouhými rukávy a G-Shocky. Možná je i trošku překvapením, že jsou tak oblíbené, protože z funkcí nenabízí skutečně nic nového, ale takový ten běžný G-Shockovský základ. Jejich oblíbenost vedla nicméně Casio k tomu, že jim přidal i metal cover verzi, menší dámskou verzi a také nedávnou upgradeovanou variantu s bluetoothkem a solárním napájením GAB 2000 stovky. Za mě jsou GA 2000 stovky jasným důkazem, že ta ikoničnost a odolnost G-Shocku netkví vůbec v té robustnosti. Naopak GA 2000 stovky jsou menší, pohodlné, fakt dobře se nosící hodinky, navíc za skvělou cenovku. No a jdeme rovnou na 2. Tady se ze základní kolekce Original přesuneme do Master of G, tedy kolekce pro profesionály. No a z nich vybírám GGB stovky. Kdyby šlo jen o výčet funkcí, nejspíš bych tu dala nejvyšší aktuální model Madmasteru GVG 2000. Nicméně co do oblíbenosti jasně vedou B100. Však jsou taky za poloviční cenu a nabízí toho skutečně hodně. No a musím se přiznat, že jsou to i moje oblíbené Master of G a tak jsem je zařadila i do výběru nejhodinek do apokalypsy. Pokud vás zajímají, které další hodinky se do výběru dostaly, mrkněte dolů do popisku, kde najdete odkaz. No ale zpátky k Madmasteru GGB 100. Ve výběru 6 G-Shocků si zaslouží nejen svou ukázkovou odolností, mimochodem mají taky zvýšenou odolnost proti blatu a prachu, ale i designem. Jsou to prostě krásné chlapácké hodinky. No a za druhé jsou ve výběru už jen proto, že šlo o první Madmastery, které měly Carbon Core Guard strukturu, tedy kombinaci lehké pryskyřice, pevné oceli a karbonových vláken, díky čemuž jsou ještě odolnější, ale současně mají i poměrně nízkou váhu, pouhých 92 gramů. No a za třetí byly to první Madmastery s quad senzorem, který představuje teploměr, barometr, kompas a navíc se přidal ještě krokoměr. Kromě toho nabízí i možnost připojení přes Bluetooth k mobilní aplikaci, což oceníte především při nastavování. No ale kromě toho nabízí i pár dalších vychytávek, ale o tom třeba až v nějaké podrobnější recenzi. Pojďme na 3. Když je řeč o G-Shockcích, mnozí si popravdě vybaví, že takové ty klasické retro hranaté digitálky. No a není divu, protože právě těmito v roce 1983 vlastně celé začalo. No ale populární jsou dodnes a geniálním zástupcem této kategorie jsou GVB 5600. A já mám hned 2 důvody, proč si myslím, že si zaslouží být v našem výběru a že si tuto pozici, tedy 3. příčku, kdykoliv v pohodě obhájí. Prvním důvodem je bezkonkurenční poměr cena a výkon. Hledejte lepší a budete podle mě hledat docela těžko. Jde totiž o hodinky do 4000 korun, které mají naprosto senzační funkční výbavu. A tím myslím stopky, odpočet, automatický kalendář, 5 alarmů, z toho jeden s opakováním, 5 světových časů a taky možnost nastavit si evropský formát data a taky název dne až v 6 jazycích. To celé ještě doplňme rádiovou synchronizací času Multiband 6 a taky solárním napájením. Pravda, dost podobnou výbavu byste našli i u modelu GVM 5610U, ale GV 5600 mají navíc ještě Bluetooth.
Takže propojíte hodinky z mobilní apku. No a všichni víme, že nastavování je prostě pohodlnější v telefonu. A nabízí třeba i možnost najít ztracený telefon. No a právě tady tato kompatibilita a bezstarostnost těch hodinek jsou druhým důvodem, proč si podle mě jednoznačně zaslouží být právě na této pozici. Tyhle hodinky jsou prostě skvělé, navíc mají i skvělý design a sednou i na menší zápěstí. No a RCčko je jeden z důvodů, proč jsme s kolegyní Eliškou vybrali i do výběru 6 nejcenově dostupných rádiem řízených hodinek. Odkaz na video vám nechám samozřejmě dole v popisku, tak když tak mrkněte. No a my už pojďme na číslo 4. A jsem se dostala z zástupce chytrého světa Casia, protože i Casio dělá smartwatche. Nicméně popravdě přiznejme si, že konkurence v podobě Garminu a tak dál, Casio zatím docela slušně a s přehledem válcuje. Nicméně najdou se i modely, které jsou řekněme na pomezích klasických G-Shocků, ale s přídavkem nějakých těch chytrých funkcí, včetně notifikací, které se docela dost dobře povedly. No a takovým skvělým příkladem jsou GBD 200, no a právě oni se dostali do našeho výběru. GBD 200 se často označuje jako G-Shocky nové generace a ocení je především sportovci hledající odolné hodinky, které budou skvěle čitelné opravdu za všech okolností a které především taky nemusí nabíjet. Displej je černobílý, za to skutečně dobře čitelný s dobrými pozorovacími úhly. No a samozřejmě nechybí ani plně automatické podsvícení. To znamená, že si můžete nastavit, že když hodinky nakloníte vlastně na zápěstí k obličeji, tak se vám rozsvítí, což je docela praktické. Co se sportovních funkcí týče, jsou vhodné především do fitka nebo na běh. Při spuštění monitoringu sportovní aktivity se hodinky spojí s telefonem a získávají si data z GPSky. No a díky tomu vám zobrazí například tempo, vzdálenost, rychlost, spálené kalorie a samozřejmě taky čas. Nabízí taky workout mod, třeba pro intervalový trénink, ve kterém si můžete nastavit až 20 setů o různé délce a s 5 opakováními. Ostatně kolega Dominik hodinky recenzoval a shrnul jako hodinky, které si rozhodně nekoupí někdo, kdo chce chytré hodinky, ale někdo, kdo chce G-Shocky, ale s přídavkem, řekněme, nějakého toho bonusu v podobě chytrých funkcí, včetně notifikací. Velice příjemné cenovky a taky povedeného designu. No a já se pod tento závěr rozhodně ráda podepíšu. No a blížíme se ke konci. Jsme na pozici číslo 5 a ta by podle mě nemohla být obsazena nikým lepším než legendou v podobě GA stovek. Už jen protože spolu s GA 110 vlastně zásadně ovlivnili popularitu G-Shocku jako takovou a Casio se na nich dokáže i po více jak dekádě na trhu skutečně designově vyřádit i dnes. Zcela přichází nové barvy, ale podstata ta zůstává. Originální a snadno rozpoznatelný vzhled má na svědomí samotný šéf designer divize G-Shock Ryusuke Moriai. A je to právě design, který je držel na výsluní už od roku 2010 vlastně do dneška. Spolu s modelem GA7 se totiž patří mezi největší G-Shocky z kolekce Original a právě poměrně robustní provedení i dělá pro muže tak přitažlivé. Z funkčního hlediska jsou totiž už dávno překonané, nahradili je novější GA800 i GBA 900, ale stovky prostě stále fanoušci milují. No a vlastně nejenom fanoušci, najdeme u nich pouze funkční základ v podobě stopek, odpočtu, světového času a budíku a mají samozřejmě i osvětlení, ale popravdě to není zrovna nic moc. No a přesto málo který fanda si je odpustí mít ve své kolekci. No a jsme na konci. No a jak se někdy říká, to nejlepší nakonec. G-Shocky se dělí hned do několika podřad, ze které jsme tedy vlastně už dneska viděli klasické Original, pro profesionály Master of G, no a zbývají ještě ocelové G-styly a taky prémiové MRG a MTG. No a právě poslední zmiňovaný je taky poslední článek v našem dnešním výběru. Konkrétně půjde o model MTG B2000. O MTGčkách se rozhodně dá říct, že jde o exkluzivní produkci Casia. Tyto hodinky se vyrábí na výrobní lince v Yamagatě a jejich prémiovost poznáte opravdu na každém článku. Doslova. U MTGček totiž nejde jen o funkční výbavu, i když i ta je skvělá, mají mimochodem rádiovou synchronizaci času, solární napájení, Bluetooth a samozřejmě další funkce, ale tady si platíte a obdivujete především prémiové provedení a zpracování. U výroby totiž ještě stále převládá ruční práce a každý detail je skutečně promyšlen a hlídan pomalu pod mikroskopem. Nedávno Casio představilo nové MTG B3000, ale já si stále myslím, že 2000 designově vyhrávají. Ta hranatá luneta jim totiž dodává nepředstavitelný šmrc a za ně mají ty hodinky zkrátka pořádný sex appeal.
O tom, že MTG 2000 nejsou jen o designu, ale jsou i pošušňaníčkem pro technické nerdy, si můžete dočíst v recenzi mého kolegy Radima. Odkaz vám nechám samozřejmě dole v popisku. No a to už je vlastně pro dnešek všechno, respektive to byl výběr 6 nejlepších G-Shocků, které si podle nás aktuálně můžete pořídit. I když vím, že ten výběr je docela problematický, až kontroverzní a každý bude mít asi svoje favority. Proto budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět, které jsou podle vás ty nejlepší G-Shocky. Já se budu těšit u dalšího videa a vy nezapomeňte, že ten správný čas je teď.